Zdeňku, pan Masaryk by chtěl s tobou mluvit. Já jsem měl původně hrát nějakýho člověka strašným sviní z NKVD a pak najednou mi Ondra zavolal, hele, neudělal bys mi Ondra Masaryka? Kam ty, jako to mě napisíš Masaryka? Jasně. Pánové, jistě víte o embargu na export zbraní do Palestiny. Ta maska je hrozně hezky udělaná, to je pravda. Tam mám plešku, ten prezervativ natáhnutý na tom, ale to vydrží jenom 3 hodiny. Pak to začne potit a začne se tam dělat takový divný věci, jakože taková voda. Už to není jakože... A pak jsme dělali ten závěr v tom říjnu, tam už mi to oholilo. Our country is quite peculiar and we live in very peculiar times. Já jsem byl šťastný to, že vůbec můžu stvárnit někoho, kdo tady něco znamená v tomto našem prostoru. A nevím, tak jsem trošku přibral nějakých 25 kil, aby mě nemuseli vypchávat. Mimochodem, tuhle složku na vás v této podobě vlastním jenom já. A no, mě to hrozně líbilo, že jak to bylo celý oblečený, jak to bylo celý udělaný, že jsme se vrátili o nějakých 50 let zpátek a bylo to autentický. Měl bych vás nenávidět. Ovšem obávám se, že tato vlastnost je mi cizí.